Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si rozebereme jednoho menšího youtubera, jestli se dá říct youtubera, tak youtubera, který začal videem, který se jmenuje Proč nevycházeli videa. Tak já si myslím, že můžeme jít na to, já tady mám to video a doufám, že nechytneme nějaký cancer, protože jako si myslím, že to je hodně. Tak jdeme na to. OK. Takže čau lidi, já zdám tohle videa a dneska to bude opět taková menší informačka. Proč říká opět informačka, když to je jeho první video? To jako, já to nechápu fakt. To je jedno. Tohle zatím můžeme nechat, ale jedeme dále. Takže v dnešním videu se v podstatě dozvíte, proč jakože já jsem nenatáčel videa. Proč jakože já jsem nenatáčel videa? Proč? Proč jsem nikdy natočil video? Proč? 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 Proč jsem nikdy natočil to video před tím prvním videem? Natáčel videa. Ano, je to tak už asi zhruba měsíc. Teď nevím, určitě teď máte tady někde, asi tady v rohu. Máte takhle vedle mě screenshot, já se ještě posunu tady, takhle máte screenshot. Počkat, ten screenshot. Já to ani nepřišlu, ten screenshot. June, Monday, kao, co to je? Dobrý, ne? Jak dlouho jsem nenatáčel. A takže on už natáčel, tak OK. Sice nevím, co natáčel, protože jsem ho celkem, jakože od té staré reakce jsem celkem sledoval, co natáčí, ale myslím, že tam nic nebylo. A je mi to fakt strašně líto. Ale teďka už mám nové věci, mám stativ, mikrofon a ještě čekám na kamerku. Stativ, mikrofon, teď čeká na kamerku. To už bude youtuber za chvíli. Takže budou podle mě úplně jiný... Budou úplně jiný videa, takže... Uvidíme, co z toho vznikne, protože... Ne. A než jste byli zvyklí doteď. Já jsem neviděl ještě ani jedno video na tomhle kanále, ale byl jsem prostě zvyklý doteď, OK. OK, takže tohle je konec videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, video sdílet. Pokud se vám video nelíbilo, tak jako podle mě určitě nejste sami. Za mě to bylo nic moc. Takhle upřímně, na rovinu. Tak jo, mějte se krásně. Z dnešního videa je to asi všechno. A zatím, čau. Super. Tak jdeme na střih. No paráda, to je další video od Faking, tak doufám, že to dneska bude aspoň něco dobrýho. Já tady mám to video a... Ty krásu, tak tohle video vydělalo asi zatím nejvíc. To je tolik lajků a pozitivních komentářů, to... No to není možný, tak... Super. Ty teď ještě musím poslat tomu Vaškovi to video. Odkaz na to, ať se taky koukne, ne, chlapec. Send. Paráda, ty jo. Kámo, co je? OK lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a ano, už prostě jsme s Vaškem v pohodě, protože ta minulá reakce, no, ta byla to jsme se ani neznali. No, ale v podstatě prostě... ne, no. No,
Jeho jsem ještě vůbec ani neměl stříhat, takže to... No, jeho kanál máte v popisku videa, takže se běžte kouknout na jeho videa. Já si myslím, že má celkem dobrý začátek, ale necháme se překvapit, co vykouzlí on za půl roku třeba. Budu se snažit, no. Pokud tam bude za týden po vydání tohle videa... 20, 30. Kolik? 31. Ne, počkej, jakože na tvém kanále kolik bude odběru? Jo. Kolik máš? 34, myslím. Tak pokud tam bude 50 odběrů, tak uděláme nějaký mega speciál. A fakt mega, mega. Znáte Fakinga, takže to bylo super. Protože tahle sketch, tohle bylo tolik nervů, tolik času. Času. A prostě to bylo hrozný. Fakt jako, myslím, že no. To bylo povedené. Tak nám to napište do komentáře. Já si myslím, že z tohle videa je to už úplně všechno. Nezapomeňte mu dát teda odběr, pokud tam bude po vydání tohle videa týden, bude tam 50 odběratelů, tak uděláme speciál jak prase. To jste ještě nečekali. Jo, přesně. Už přesně víme co, že jo? Jo. Ok, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, video sdílet. Nezapomeňte dát like. Kam kolikrát to ještě? Ty jsi to řekl tak tisíc. Ty jsi to řekl tak pětkrát. No tak, to vystříhneš. Radši končíme, zatím čau. Čau. Kam to tam? Tohle byl ten nejlepší záběr. Jakože záběr. Say where the road